No, já už to slibuju asi 3 roky Simonce Matáskový, takže já jsem, když jsem věděla, že sem přijedu a že jsem připravená, tak jsem jí telefonovala a domluvili jsme si takhle, že přijedu. Vůbec. Mám poměrně dost témat, v mém životě se hodně změnilo, ale nechám to na Honzíkovi. Asi myslím si, že bychom se mohli dotknout živé stravy, protože já jsem sem přijela vlastně na pozvání Rawfestu, což je v podstatě rostlinná strava v té nevařené formě, kdy je tam nejvíc živin přítomno. Tak možná o tom, že bychom si mohli povídat. A já to netuším, protože já už moc modeling nedělám, jenom si občas tak fotím nějaké umělecké fotky, ale vlastně jak se mi změnil vůbec pohled na tu společnost a systém, v kterým žijeme, tak už je málo firm, který bych chtěla podpořit svojí tváří, svým bytím, takže si to hodně vybírám. Jsem taková trošku jako, ale já bych neříkala, jako, že to je tréma, spíš je to takový jako trošku zrušení.